Dobrý den, dovolte mi, abych se představila, jsem teda ředitelkou školy, základní školy v Dolním Žandově. Naším krátkým vstupem chceme se dotknout tématu, jak prezentovat školu, aneb aby se o nás vědělo. O škole jako takové se vždycky ví, protože škola je budova, která je orientačním bodem v každé vesnici, v každém městě, takže když někdo potřebuje někam dojít, tak vždycky jděte kolem školy. I u nás samozřejmě je škola takovým centrem, a nejenom škola, na vesnicích je to i kostel a hospoda. A my jsme se právě... vidíte, že my jsme si pro vás připravili pouze teda obrázkový materiál, jinak máme taháky k tomu, co vám chceme říct. Naše škola leží mezi městy Mariánskými Lázněmi a Chebem. Je to přibližně uprostřed těchto dvou měst, ale konkurencí jsou i další tři školy. Tady, když za námi přijel pan Hurych, tak nám krásně vyfotil naši vesnici. Vidíte sami, že ta škola není zas tak pěkná, je to takový ten komunistický blok. Ale co se nám opravdu povedlo, a myslím si, že je významné pro každou školu a každá škola by měla mít své logo. Toto logo je od žáka naší školy, takže žáci si celý rok to logo, nebo zkoušeli všichni žáci vymyslet nějaké logo, a je to od žáka, který ne zrovna dobře prospívá. A bylo vyhlášeno, nebo když jsme ho dávali ke zpracování, že patří mezi velmi hezké. Takže to. A my jsme na něj pyšní teda, a ty žáci taky. Prostě se s ním ztotožnili, protože to vytvořili oni sami. Takže to chci jenom říct. Další takovou jako vizí, jak se ukázat na veřejnosti, jsou takové tři linie. První linie je, jak ukázat, že nejenom žáci, ale učitelé se dále vzdělávají a že i oni musí nějakým způsobem vnést svoji sílu a píli k tomu, aby byli ti nejlepší. Dál samozřejmě modernizovat tu školu, tak to je ta první linie. Druhá linie je, jak se ukázat na veřejnosti, jak vtáhnout rodiče do školy. A ta třetí, poslední, jsou akce žáků a jejich samospráva. Tou se právě chceme dneska zabývat. Chceme vám ukázat na dvou příkladech, jak zviditelnit školu. Jedna je z těch akcí, nebo z toho projektu, je právě extra třída, do které jsme se zapojili. Předávám paní zástupkyni Vlastě Hrbkové, která byla právě garantem té extra třídy. Dobrý den. Já nemám jenom tuto pozici, nebo není to asi nejvýznamnější pozice na škole. Protože jsme malá škola, tak zastávám další role, a to je i role třídního učitele. Takže když jsem se dozvěděla, nebo když jsme se s dětmi dozvěděli o možnosti zapojit se do extra třídy, tak to byla opravdu výzva pro nás, protože a je docela vtipné, teda, že teď jsme tady s prezentací školy a na veřejnosti, protože to byl i jeden z důvodů. Nejenom ukázat těm dětem něco jiného, naučit děti, a děti v našem případě teda učili i dospělé, ale aby se o té škole více vědělo, abychom vtahli nebo napojili více tu školu na dění v obci a obráceně. Takže jsme opravdu extra třídu brali jako výzvu a naše děti se rozhodly oslovit naše babičky žandovské, které se pravidelně schází od podzimka do jara každý týden a věnují se ručním pracem, takže oslovili babičky. A babičky si pro ně potom připravily čtyři tvůrčí dílny, to jsou vidět na těch obrázcích vpravo. A asi vrcholem bylo tkaní na kolíkových stavech, které jsme si mohli díky teda projektu taky zakoupit. A já jsem třeba do toho okamžiku jsem vůbec o takovéhle aktivitě ruční práci neslyšela, takže naše děti, si myslím, že se tam dozvěděli spoustu věcí, pekli si perničky, tvořili z materiálu odpadových, v podstatě to bylo takové recyklace ze starého papíru, vyráběli výrobky a babičky se jim opravdu věnovaly. A myslím, že to byly velmi příjemné okamžiky a vždycky tam panovala úžasná atmosféra na těch dílnách. Děti neabsolvovaly jenom ty čtyři dílny,
ale museli se na to připravit. Třeba na to tkaní jsme připravovali opravdu mnoho odpolední, ta kluba toho materiálu, takže děti se scházely i mimo, takže fakt to bylo velmi příjemné. A zase zpětně si děti připravili čtyři počítačové kurzy pro naše seniory. A tam už jsme nechtěli zapojit jenom tedy klub těch babiček a naše osmáky. Ale vyloženě jsme to nabídli obci, seniorům z obce, protože každý asi máme babičku, dědu, ne všichni jsou zdatní, už pronikají, hledají na webu a tak dále, chtějí komunikovat se světem. Ale vždycky potřebují někoho z té mladší generace, aby jim, nebo většinou asi, aby jim pomohli. Takže my jsme vlastně zorganizovali 4 kurzy výuky na počítači, kde se děti opravdu věnovaly těm našim seniorům. A protože jsme obec a máme výhodu oproti asi i městům, takže jsme na ty počítačové kurzy zvali rozhlasem, letáky visely na těch středobodech obce, to znamená na poště, měli jsme je v trafice a tak dál. Takže všude, kudy lidi procházeli, tak se věděli o tom, že ty kurzy se ve škole dějí. A dokonce máme to zpracované tak, že když si připravíme nejenom plakáty, teda takhle k vyvěšení, tak drobné informační nějaké letáčky posíláme i do rodin po dětech, což je asi běžné, ale naše děti vlastně distribuují do schránek ty letáčky. Když je opravdu něco pro veřejnost, tak to distribuují, rozdělí si obec do několika částí a prostě za odpoledne roznesou těm lidem, kteří to napojení na obec mají, na školu nemají. Takže opravdu tam přišli mnohdy na ty kurzy počítačové i lidi, kteří v té škole bylo, ta je otevřená 20 let teď, takže kteří tam byli naprosto poprvé. A bylo to velmi příjemné. Já jsem se vždycky dostala úplně na jinou vlnu, opravdu, protože najednou jsem tam stála já mimo, protože se to vedly babičky a prostě ty děti. A musím říct, že děti připravili babičkám a teda těm seniorům připravili i manuál, kde si opravdu ještě i dneska ty seniori listují, pokud potřebují se dostat trošičku zpátky. A je tam malinko tlak, jestli bychom to letos, myslím, ty kurzy tak mimo trošku nezorganizovali opět. Ale to jsem řekla docela podrobně k náplni. My jsme tady zejména kvůli prezentaci. A celý ještě ten projekt byl zakončen, taková odměnka tam byla pro babičky i pro děti, že jeli společně na Horní hrad, na výlet, na jednodenní výlet na Horní hrad. To bylo součástí projektu, to nám taky prošlo, to bylo velmi milé. A jinak prezentace, opravdu jsme využívali teda místní rozhlas. Ano, děkuji. Využívali jsme místní rozhlas, děti vydávají poškolník, školní noviny, takže dvouměsíčník, takže tam jsme o projektu informovali velmi podrobně také. Dále v obci vychází občasník Žandovské listy, kde je minimálně vždycky 3stránková příloha školy taky, takže náš projekt Extra třídy opravdu šel do každé rodiny a možná u toho poškolníku ještě bychom měli zmínit, že ho tiskneme v takovém nákladu, že ho dostane každé z dětí a právě pak zase trafika, obecní úřad, obchod, lidé, kteří nemají děti ve škole, tak si pokud mají chuť, tak do toho poškolníku mohou nahlédnout, mohou si ho vzít na těchto místech. A určitě jsme o každé významnější akci informujeme i zastupitelstvo obce. Takže když jsme už byli ve fázi příprav, tak na zastupitelstvu obce jsme tedy sdělili, že ten projekt chceme podávat a co tedy bude obsahovat, takže zastupitelé měli povědomí, plakáty byly po Žandově, máme v Žandově k dispozici v takovém tom centru obce, máme 3 velké nástěnky, takže ty se pravidelně obměňují, takže i v těch nástěnkách, které se občané mohli dozvídat, jak ten projekt probíhá, na jakou akci mohou přijít. A využili jsme i možnosti vystavit plakát v Tesku, kdy jsme tedy samozřejmě, protože fakt to máme nastavené tímhle způsobem, takže jsme využili i Tesko v Mariánských Lázních i v Chebu, ač to nebylo asi úplně nutné, ale my jsme opravdu tak mezi těmi městy, takže jsme využili obě dvě města.
musím říct, že všechny informace, které co se ve škole děje, tak dáváme na web. Nemyslím si, že máme úplně web jakoby, že nějak kvalitně zpracovaný, co se týče po té technické stránce, ale my to přebíjíme tou informovaností, kde tam jsou opravdu vždycky informace, jak zpráva psaná plus fotky vložené z každé akce. Takže tento projekt si získal, si myslím, velmi velkou přízeň i sdělovacích prostředků, těch regionálních sdělovacích prostředků, dneska už tady o tom byla řeč. Takže opravdu tady je jenom několik článků, které v Chebském deníku nebo v 5 plus 2 o tomto projektu vyšlo a musím říct, že tam byla vlastně jenom taková počáteční informace, že ten projekt bude a pak už si ti redaktoři informace získávali z našeho webu. Takže jestli mohu dát slovo, tak potom o těch dalších aktivitách, které se ve škole dějí. Určitě ještě jsem zapomněla podotknout, že jsme opravdu malou školou. Možná pro některé ty velké školy to bude až velké překvapení, když řeknu, že máme 123 dětí, teda žáků a 50 dětí v mateřské škole. A jsme úplnou základní školou, takže když to vydělíte devíti, tak ty počty jsou naprosto jasné. Takže se musíme opravdu hodně snažit, abychom tu školu prezentovali na veřejnosti tak, aby bylo vidět, že se tam opravdu něco děje. Aby za těmi dveřmi bylo něco vidět. Druhým projektem, který je velmi významný, je, že jsme se v roce 2011 zapojili do projektu respektujícího žákovského parlamentu a děti si zvolili název pro parlament Čápata, protože se díváme z naší školy na komín z Čápy, což je tam nahoře. A chci jenom právě na to, aby bylo o nás, aby na nás bylo vidět, tak důležitým je právě, že se pojmenovali, dál, že teda mají svoje logo a velmi důležité je, že mají svoje trička. To znamená všechny akce, které se ve škole dějí a účastní se ho nebo organizují ho Čápata, tak mají trička a je jasné, že oni tam jsou. Nejenom teda ve škole, ale obec jako zřizovatel nás samozřejmě žádá, abychom se zapojili i do akcí v obci a jakmile si nasadí trička v Čápata, tak jsou tam prostě vidět. Tak to jenom chci říct, že pokud uvažujete nebo máte svůj parlament, tak je důležité, aby tyto tři atributy tam byly. Logo, název a trička. Paní Hrbková se tady zmiňovala o tom, že se opravdu snažíme všechno medializovat. Nestačí to dát jenom na nástěnku v obci. Nestačí to vyhlásit rozhlasem. Musí se opravdu to dát na více frontách. Opakování je matka moudrosti, takže jestliže máme poškolní, který máme dvouměsíční a žandovské listy vychází jednou za půl roku, dáme znova akce, znova s jinými texty, ale znova ty akce použijeme. Chci říct, že jsme otevřeli konzultační centrum. My jsme se stali díky projektu konzultačním centrem pro Karlovarský kraj. Taková to malá obec, je to pro ní docela čest. V každém kraji existuje jedno to centrum a my jsme se stali tím centrem. A pro žákovské parlamenty na toto otevření jsme pozvali nejenom krajské zastupitele, ale především Českou školní inspekci. Což do škol se Česká školní inspekce nezve. Ale ten nápad nebyl ode mě, ale použila jsem ho a opravdu tam přijel zástupce nebo pan inspektor z České školní inspekce a pak dětem velmi na jejich mailovou adresu poděkoval, jaká to byla úžasná akce. Tak chci jenom říct, že pokud se zviditelnit, zvát i zastupitelé, zástupce i těchto orgánů. Jinak, jak tady zmiňovala paní Hrbková, my především všechno vkládáme na web. Moji učitelé jsou zvyklí, že jakmile je nějaká akce, kterákoliv akce školy, tak se musí ten den vložit s fotografiemi na web. Je to proto, že co řekne dítě, když se rodič zeptá,
co byl ve škole? Nic. V okamžiku, kdy se otevře vlastně možná otevře stránky, naše webové stránky, tak tam ty akce jsou přesně ten den už zaznamenány. Otevřou, vidí tam svoje děti, takže je to jasné. Kromě jiného, to jsme vám tady neukázali, máme na našem webu zadávání domácích úkolů. Takže rodič už neříká, že, jak to tady zaznělo, že neví ani vůbec, co děti mají za úkoly, protože domácí úkoly jsou zaznamenávány na web školy. Máme hned samozřejmě ohlas z chebského deníku v Žandovské škole vyzráli na zapomnětlivost svých žáků. Takže to jenom chci říct, že oni pak, jeli ten web opravdu živý, tak ty novináři si sami otvírají ty stránky a pak používají naše články k tomu, aby to vkládali do svých novin. Takže nevím, jestli vidíte sami, že se snažíme i vtáhnout obyvatele na učitelský ples, prostě se prezentovat na všech frontách, aby o škole bylo prostě, aby se o škole vědělo a byla škola vidět. Žáci vyjíždějí do jiných škol, navštěvují jiné žákovské parlamenty, tady je to v Plzni, v Truhlářské, v Karlových Varech. Pokud máte nějaké dotazy, tak prosím. Děkuji vám zatím. Pokud někdo má dotaz, přihlásí se, já mu donesu mikrofon. Jestli to tak není, děkuji vám velmi pěkně za prezentaci.